Ďábel přijel do Ústí, on chtěl tam duše brát. Řekl, tadyhle jsou hustý, někdo zlákat dá se rád. Chyběla mu ještě jedna duše do deadlineu, v tom uviděl cikána, jak si tam dává lajnu. Řekl mu jsem, ďábel, ty máš duši ješity a vsadím se, že piko vařím lepší než ty. Prohraješ-li, tak do pekla jdeš na to tata, když však vyhraješ, tak ti dám varnu ze zlata. Cikán řekl jsem, Laco, no a to si mu nepiš, že lepší piko nežli já rozhodně nevaříš. A co ten si věří, ale mně se tají dech, jeho piko je vyhlášený v celých sudetech. Nára mě on vaří, ale kdyby však měl pek, ďábel by mu sebral duši, až by jednou zdech. Ďábel si vzal baňku, pak se chopil kahanu a čaroval jako Dominik Hašek v Naganu. Náhle hustý černý mrak a i hned z něho ven se vyrojili démoni a drtí modafen. Když ďábel dovařil, Laco řekl, ty máš dobrý peří, ale lepší máme tady v Ústí, tomu kurva věří. Tak máš, Laco, jako král, abys ďábla udolal. Laco, kurva, tak se snaž, efedrín hrdíčku váš. Ďábel si jen jednou šťupnul ten sudecký jed a hned poznal, že prohrál s Lacem, jež má tmavou pleť. Ten řekl, Zlato si seber, hned s tím do prdele jeď. U nás ve sběrných surovinách berou jenom měď. Laco jako král, svým pikem ďábla udolal. A Laco ošklivě se splet, tohle je český Breaking Bad.